Ahoj holky, ahoj kluci. Nezapomeňte, že každé prázdninové úterý a čtvrtek od 15 hodin to na Smraďavce žije. I populární zpěvačka písniček pro děti, Kateřina Kačule Pokorná, je pravidelným hostem vyhlášených animačních show, konaných každé léto v údolí pod hradem Buchlovem, v Lázních Leopoldov, v rekreační oblasti Smraďavka. Každé prázdninové úterý a čtvrtek po 15. hodině si zde rodiny s dětmi užívají vždy jedinečné show dětského baviče Páji Chabičovského, a to i s dalšími hosty, jako je například Gábinka Bublinka, kouzelník Martin, Sýma či další kamarádi i z oblíbených pohádek. Tyto programy pro děti jsou tematicky pokaždé jinak zaměřeny a tak každičká akcička je vždy neopakovatelným zážitkem. Možná právě proto oblíbenost zdejších akcí každoročně znatelně roste a ze Smraďavky nejen kvůli rekreačním aktivitám, příjemnému prostředí, ale právě letitým pravidelným akcím pro děti se stal nadregionální skutečný fenomén. Tradicí programu animačních show se zde staly oblíbené bublinkové party, plíšákové party, letní adventní show, party v duchu Ledového království, největší karneval na Moravě a mnoho dalších dětmi oblíbených tematických akciček. Každé prázdninové úterý a čtvrtek je pro děti také připraveno malování na obličej, dětské třpitivé tetování, balónky plněné héliem a mnoho skákacích a jiných atrakcí. Jelikož jde o zábavu po celé odpoledne, tak při akcích pro děti na Smraďavce nechybí ani soutěže o hodnotné ceny. Ano, právě proto tady taky soutěžíme s popelnice a hrajeme si na popeláře, taky tady třídíme odpad a zaměřujeme si na environmentální témata a taky teďka můžeme házet! V lázeňském areálu, který si oblíbili i pořadatelé firemních akcí, či svateb, je k dispozici solná jeskyně, lázeňské služby, restaurace, vinný sklep, bohaté ubytovací služby od stanů přes chatky až po luxusní pokoje loveckého zámečku. V neposlední řadě v areálu je k dispozici i venkovní tenisový kurt, posilovna, bazény i možnost přírodního koupání a další vyžití.